nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví, starý. No, to je taky Češovce, víš? Tam jste si ji učili v Čečovce? Jo. Starý pecař není. Oni nám tam hráli na pianu, víš? Fakt? A tam jsme to říkali. Tam jste to zpívali? Jak se to pamatujeme? Starý pecař není Doma. a mladý to Neumí. zavoláme. Dádečka. Ten má velké Kladívko. dá do toho 4 rány a už je to Hotové. výborně. Šikulka. A ještě. Tak zaspíváme